Dámy a pánové, musím zkontrolovat, jestli je tady pan Odvárka. Je tady. Čili naštěstí můžeme pokračovat. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal svého milého kolegu, pana Petra Čtvrtníčka. Vás poslouchá jako pejsek. Jo, to je ty. Ale jinak se hraje, dokud si host nesedne, Petře, víte? Jo, takhle, aha. A ještě tohle. Ano. Tak. My tady máme totiž, vy jste se dostal teďko do takového období, kdy jste se rozhodl, že budete určovat módu v Česku. My tady máme, tenhle model, to není tak starý, to je zima 2013, a tohle už je jaro, nebo co je to? Ne, tohle není kostým, to je trest. To je trest? Jako za co a na koho? To je trest pro dceru. Jak to co provedlo? No vemte si to, dítě přinese třeba, to funguje líp než tělesný tresty, dítě přinese dvojku. Prosím vás. Tatínek odpíná pásek v jiných rodinách, když to já si beru z věšáku tyhle sexy tepláčky a říkám dvojku, tak já půjdu nakoupit. A Anička naše říká, tatínku, prosím tě, neber si ty tepláky. Já říkám, tak se směla líp učit. A včera zase blbý keci na Ježíška, jakože není a tohleto. Já říkám, Áňo, ještě slovo a vezmu si zítra ke Krauzovi ty tepláčky. A dneska při obědě zas. Zase. Takže je to vlastně trest s ostudným otcem. Je to přesně tak. Jo. Ale zase, když nám potom uděláte nějaký dvojpolodetail, tak chvilku budu hezký. A ona tady, Anička, sedí, takže když bude dělat zase ksichty... Jo, ona je tady, Anička. Když bude dělat ksichty, tak já se takhle podrbu na uchu a uděláte celek a zase tam budou ty tepláky. Pojďme se tak domluvit. Jo. Ne, je pravda, že já jsem si říkal, jestli dneska nepřijdete s ohledem na to, že už je to zase pár dní s výstřihem vepředu, ale... Zima. Zatím zima, zima. Já mám vyhřívaný sedačky jenom vzadu. Jo, jo. Vepředu by na mě foukalo. A nemá cenu se ničit zdraví kvůli nějaký předváděčce, že jo? Jak to řešíte doma vy? Co? No myslím, jako já mám tenhle nástroj. Doma? Vy to doma tlučete, když zlobě, nebo si vezmete nějaký takovýhle? Děti? No jestli... i Ivanku, nejenom děti. Tak, když jste ji naposled viděl, že se ptáte, jestli já mydlím Ivanku? Já nemyslím záda, myslím jako... No ne, tak Ivanku, když vidíte, tak chuť na fyzický, jak si atak vás přejde, že jo? Když je silnější, tak nemůžete do toho jít. Ale... Já jsem totiž vám přines, abyste měl... Oni vám vždycky nosí nějaký knížky nebo jo, něco. Jo. Já jsem vám přines tyhle ty. Že byste to měl místo těch tělesných trestů. Ne, já jsem za to potom vděčnej, nebolí ruka. To jste hodný. Těma kaničkama dopředu. Ne, to jste hodný a vděčný a ještě oceňuju to... Já si z toho vemu ten šnup tychle, no. Jo. A ještě oceňuju, že jsou předehřátý. Co? Že no vlastně, zkuste to do toho skočit. No ale víte co, já jsem myslel, že to si nechám na potom, protože... Ne, do toho skočte a pojďte si nám tady jenom projít. Tak cvičně. No. Hele, my v poslední době začínáme, jestli jste si všim intelektuáli trošku obtěžovat tím, že se oba furt převlíkáme. A oni jsou z toho celý pohoršený. Ale dobrý. Pojďte se nám ten projít. Hele, zeptám se... Teď by co? To chtělo dvě, tři anekdoty o rozkroku a jsme doma, ne? Zeptám se, co doma provedli, že mají takovejhle trest. No, ale na druhou stranu, tak já to pak ještě použiju, když tak v rámci vystoupení. Ale chtěl jsem se teď zeptat, protože mě to nedalo, ono to byla vlastně velmi úctyhodná záležitost, jak jste se rozhodli s Jirkou Lábusem vybrat peníze na kolegyni Jarku Hanušovou, která v rámci onemocnění má poměrně špatnou diagnózu, že jí
museli vzít kus nohy a vy jste vybírali vlastně na invalidní vozík. Už je po diagnoze, už je to pryč. Už je to pryč. A tady máme teda takový video, který teď všude běželo. Jirko, pojď sem. Podíváme se na něj. Čau. Jo, promiň, já jsem myslel Jirku Labuse, víš. Jo, takhle já myslel, že... Promiň. Ne, to je v pohodě. Jiříku, kde seš? Jo, tady už jsem. Pojď, už jsem to našel. He, ty jsi znáš s Macháčkem? Macháček je dávno mrtvej. Ty tu teďka seděl. A to byl Jirka Macháček. Aha. A seznámíš nás? To víš, že? Hele, ale čím? Jsem Jarce sehnal tu novou, podívej. To je pěkná. No je. Má dobrou pedikuru. Tak asi, aby to dobře prodali. Vy. A není pro Jarku moc veliká. No, to se nějak fikne potom. To si s tím můžeš dělat, co chceš. A odkud to je? To je z Ameriky. Ty vole, to je drahý. Ale to je v dolare. No tak to jo. Až to přijde, jak to přišijem a bude v pohodě zase. A ty jsi to někdy dělal? No horší, než teď to být nemůže, ne, co? A když to přišijem blbě, tam přišijou ublížení na zdraví. Na jakým zdraví? No tak spíš na pahel, že? Ty vole, ta je pravá. A co jako? Ty ti chybí levá. No tak to pak vyřešíme nějak botama nebo něco. Kup to. Kup to. Dokud je, ale... A je to. Pic. No máme to. Ježiš, to bude dobrý, tam přijde lidu. To bude skvělý. Kluci, já už budu muset jít. Jo, ale bylo to výborný, děkujem, dobrý. Tak jo, díky. Zlatý jste, zlatý. Čau, čau. No a teďko se to představení odehrálo, že jo, teda byla benefiční představení. Teď jsme to odehráli dvakrát v Malostranský besedě. No a kolik se vybralo? No, vybralo se hodně přes pytel jablek, slovníkem Ivánka teda. Slovníkem Ivánka, tak musíte to ale přeložit. Tak já nevím, jestli jsou tady... jsou všichni takový znalci. Jestli tady jsou fotbaloví rozhodčí, já tam nahoru úplně nevidím, nebo aspoň znalci té problematiky, té terminologie. Pytel jablek je 100 000, stejně jako jabko, ale. Nebo 100 jablek. Prostě jakmile se řekne jabko, jak, jak je, je to jabko, jak je to kilo. Tak je to kilo. Tak no. Se vybralo přes pytel jablek a ještě jsme tam vydražili tu botu, ano. Která, jak my říkáme, ztratila svůj obsah. Tak jsme tam ještě vydražili tu boťálku za 10 500. No ale tady hlavní mravokárečnej deník Blesk, který se stará o morálku v zemi, píše, že... Značně kontroverzní forky s nohou, kterou hledají čtvrtníček s Lábusem po internetu, berou jinak bohulibé akci kouzlo. Tím jste to podle nich, kreténů, zničili. To už je jenom trapas. Ale mě fascinuje, že oni mají tuhle drzost, oni všechno takhle mravokárečně. Kolik poslal Blesk Jarce na nohu? Zatím nic, říkali, že se podívají, jestli to neposlali včera. Aha. Zatím teda nic nepřišlo, no, ale poslali skoro všichni. Ale i zahraniční tisk. Noviny, že jo? No, to je Řeč Pospolita, Gazeta Vyborča, Pravda potom. Ty tvrději, jakože ano. No, já myslím, že z Blesku nic nepřijde. Poslali nějaký peníze. Jo, od tělech asi nic nepřijde. No, ale na druhou stranu, tak on je to takový folklor, ten Blesk, to se nedá brát vážně, ale akce je to bohulibá, bohužel ve smutný věci, ale Jarce pomůže. Druhá věc je, to je taková drobnost, to byste měl těm pitomcům v bulváru vysvětlit, že to je kolegyně. Vaše, Jirky Lábuse i moje, čili my, když si z ní děláme takzvaně žerty, tak je to tak, aby jí to nevadilo, kdyby jí to vadilo, tak bychom to asi nedělali. A hlavně tyhle ty žerty proti žertům Jarky, Oldy Kajzera a Jirky Lábuse, to není nic, to no, je... přesně tak. No a chystáte teda, tak v rámci toho, co děláte, toho děláte hodně, že jo? Myslím, jak si režie, hraní, no zatím kapela, je ten podvod... Uzerant. Teď se věnuju hodně muzice, jednak... máme kapelu Buzerant a pak máme s Leoškem Nohou ještě pěvecký duo Evald a Vašek. Tam se zaměřujeme. Ta podobnost je čistě náhodná. Se sborem Lubomíra Pánka. Jo. My se zaměřujeme na takový krátký útvary a buď máme písničky o lásce, to je třeba Jen pro ten dnešní den stojí. Mm-hmm. A pak druhá sloka je... Druhá sloka tu určitě budete znát. A cáka, šubidubidub, a cáka. Pak máme protiotrokářský písničky, Černý muž pod bičem otroka ožil. Určitě budeme taky všichni znát. To je taková hádanka trošku, to se lidi vždycky jako začnou zpívat, chvilku se smějou a pak řeknou, jak to vlastně, jestli ten černý muž, nebo to. A pak máme protifašistický. To je Hesi trničku sežral, docela maličkou. A kon mu za to žehnal do hlavy paličkou.
A tak, no. A tak. Hele, některý lidi z toho občas jsou takhle jako třeba blesk rozrušený. Co, jak si to berete vy, nebo co si s tím počínáte vy? Jako co si beru na to, když oni jsou rozrušený, no, tak léky ne. Ne, ale takhle, když vás kádrujou, jako že to už je přes čáru. A tak, kde máte tu čáru, nebo kde si říkáte, že je ta čára pro ně? Pro ně, kde je ta čára? No tak pokud bychom to měli, jak se píská na červený nebo na modrý v hokeji, ano, tak ta moje čára je až branková. Až branková. No. Oni se z toho před poserou, teda už jako na červený. Nebo na červený, to je v půlce. Na červený, že? Pokud dojedou na modrou, tak jsou z toho úplně vyřízený, ale já jedu až na brankovou čáru. A co vsítím. A vsítíte. A co doma, co paní třeba? Jak to je? Bezvadný. Jo? No, ona mi říkala, nechceš prosím tě ten trest vyprat? Když si ho budeš brát k tomu Krauzovi. Já říkám, když mi to hodíš do pračky, už to nebude, nebude trest. Nebude ono, ne. Už to nebude trest. Ztratí ten čmak, že jo? No, to je jasný. No a tak s paní nemáte problém, že by říkala, Petře, seš moc drsnej někdy, nebo... Ne, my nemáme problém, ona dělala judo asi 11 let, takže tam se veškerý ty problémy eliminujou už jenom třeba v očním kontaktu. To potom stačí jenom udělat... Jo, jo, jasně. A je to vyřízený. Je. No a s holčičkou, vy budete trestat opravdu za dvojky? Ne. To jste tak dávali jako za dvojky? Psíka. Když přinese trojku... Tak to je vlastně, že se třeba učitel splet, to se dá, nebo čtyřku, jo. Ale dvojka, to je jasná chyba toho dítěte. Trojku netrestáme, ale dvojku jo. Jo. Vy? Že jo? Hele, ale už mi tam dejte jenom ten detail, protože už by byl moc velký trest, ty tepláky. Jo, ono je to vlastně... A jak jste se učil vy, Petře? Já jsem měl maminku ředitelku základní školy, na kterou jsem chodil. Takže já jsem se učil výborně. A šlo mi to samo. A na DAMU jste nedělal zkoušky? Na DAMU jsem dělal ale tu taky. Jsem dělal na herectví. Nevzali, no. Já jsem spoléhal na to, že to poznají, aniž se budu nějak moc připravovat. Protože už mě nepřipravovala maminka. Jinak bych se tam dostal samozřejmě. No to je jasné. A já jsem rád, že jsem se nedostal. Já jsem pak zkoušel ještě do Brna. Tam jsem se nedostal asi o dva lidi. Jich brali asi 700 do toho ročníku. Jo. Já jsem se o ty dva nedostal. Vopous. Ale, no. Ale už mi potom přišel nějaký dopis z nějakého divadla, někde až za hranicema daleko, jestli bych tam nechtěl teda to zkusit, když jsem se nedostal do toho Brna, tak já jsem tam volal, vzal to nějaký vrátný, já jsem mu začal vyprávět celý svůj příběh, že jo. A jeho to nějak přestalo bavit, tak to položil a říkám, no tak nechtěj se mnou bavit, tak nic. Tak jsem tam nejel a nakonec já jsem rád, že jsem se nedostal na žádnou hereckou školu. Stejně to dělám. No dneska jste řádný člen divadla, že jo, na zábradlí. Řádnej. No. A naučil jsem se mezi tím spoustu dalších jiných věcí, ke kterým bych se jako třeba pětkrát rozvedený alkoholik herec na oblasti nedostal. Tím nechci podceňovat herce z oblasti, ale já se znám, takže já bych asi tam nebyl šťastný úplně. Za prvé a za druhé. Já jsem rád v tom prestižním pražském divadle. To chápu. A druhá věc je možná, aby část toho čtvrtníčka z vás vytloukli, to taky nelze vyloučit. Tak podle toho, jaký by tam byli příslušníci. No, no ale ta šance byla. No, ale protože my tady... Že je to dlouhý, co? Ne, že my tady máme na závěr ještě takový vystoupení, tak já bych to s dovolením, jestli souhlasíte, teďko zkrátil. To zkrátíme. Pak máme ještě takovej kousek. Petr Čtvrtníček.